empty smiles and nights alone. I'm sick of these paper stones illuminating this hollow globe. Surrounded by your eyes, I almost want to float. Od dob, co mám řidičák a vlastní auto, jezdím za kapry na řeku Moravu. Dnes jsme uprostřed října a i když ještě nejsou ideální podmínky, protože je opravdu málo vody a stále přetrvávají letní sucha, věřím, že kapři už se pomalu musí začínat krmit na zimu, takže bych rád jednoho z nich chytil. Vybral jsem si místo uprostřed velké náplavy, kde je taková mezera mezi popadanými stromy a tím pádem se zde dá lovit a není problém s nějakými váskami a ztracenými rybami. Ty ryby se tady v tom úseku drží stabilně, protože je tady spousta úkrytů, spousta tišin a jam právě za tady těmi spadlými stromy ve vodě. A tak věřím, že je jednoduché je rozkrmit, vylákat a odchytávat. Trvalo mi 3 roky, než jsem se tady na téhle řece naučil stabilně úspěšně chytat. Za tu dobu jsem si tady našel asi 4 různá místa, která střídám podle ročního období a množství vody v řece. I když se mi letos nedaří tak jako loni, co se velikosti ryb týče, kdy se mi loni podařilo chytit 3 ryby přes 15 kg, s tím, že jedna byla kolem 17 kg a byla to druhá největší ryba z tohoto úseku, o které dosud vím, tak to letošní úlovky dohání svou krásou. Letos na jaře se mi povedlo chytit několik krásných listců, kteří vynikají svou stavbou těla, postavením šupin a tvarem. Letošní sezónu jsem zahájil v květnu. Byla to asi polovina května, kdy už konečně spadla voda po jarních záplavách, kdy už se ta voda konečně vyčistila a břehy byly použitelné k tomu, aby se na nich dalo chytat. Chytal jsem na místě, které jsem našel před 3 lety. Nachází se asi 0,5 kilometru od nás proti proudu a to místo je výjimečné tím, že je na vnější straně zatáčky, je na bahnitém břehu a asi na 100-metrovém úseku jsem našel jeden asi 3 metry široký pás, kde je ten břeh a dno tvořené tady takovým jemným kačírkem. A
ten umožňuje výskyt nebo výskyt. Ten umožňuje slávičkám, aby se tam udrželi a tím pádem se tam jezdí kapři přirozeně krmit. Tady ta doba před třením je moje nejoblíbenější doba, kdy se mi daří tady chytat, dejme tomu, každou noc, kdy jsem tady. A jinak to nebylo ani tohle jaro. 2 dny jsem si tohle místo předkrmoval, než jsem se sem dostal na první noční vycházku. Na tomhle místě jsem v květnu strávil celý týden. Povedlo se mi několik klasických říčních šupináčů a kromě nich se mi povedly 3 nádherní lisci, které bych vám rád nyní ukázal. První z nich přišel hned první ráno a byl to lisec kolem 12 kg s nádherným řádkem šupin na postranní čáře. Je to doteď jedna z nejhezčích ryb, jakou jsem tu kdy chytl. Takže druhý ráno tento rok na řece. Včera večer přišla parma a dneska ráno neuvěřitelně nádherná ryba. Nádherná i krnečka. Už se pěkně plní. Na jednu kuličku skopek s květou 24 kalčerů. Takže další ráno. Klasický ranní záběr, tentokrát trochu pozdějiš, ale neuvěřitelně nádherný kapr na konci. Už druhá ryba, takovej skoro řádkáč, nádherní listci, je to i krnačka, je úplně plná. Tak doufám, že chytnu ještě nějakou větší, toto může být odhadem, nevím, 10 kilo. Nástraha, skopek, skvit, kalčer, 24, 3 metry od břehu na hraně koryta, super. A asi o 3 noci později přišel další lisec. Ahoj. Další ráno na řece. Další kapřík. Mlíčňák, lisec z řeky. Kolem 8 kilo. A jako největší důkaz mi slouží jeden kapr, kterého jsem chytil i na tomhle místě. Jedná se o kapra, kterému přezdíváme Skopex právě proto, že jsem ho já osobně chytl za poslední rok a měsíc 4x přesně na jednu a tu samou nástrahu. A letos v květnu jsem ho chytl 3x po sobě. 3x po sobě se mi tuhle rybu povedlo chytit v rozmezí 2 týdnů. Dohromady už vím o 6 uloveních téhle ryby na stejném místě, na stejnou montáž za 1,5 roku. OK, takže už jsem tady 5. den, 5. ráno a opět jsem potkal starého známého. Opět na skopek skvit, po 3. ve 3 dnech, teda v 5 dnech, pardon. Neuvěřitelný, už to asi přestává být náhoda. Vypadá to, že ten kapr mě má rád. Myslím, že je čas dát mu jméno a myslím, že je příhodný, navrhl to Alan, pojmenovat ho Skopex. Tak jo, je čas opustit. Takže mám další den na řece. Tentokrát už jsem tady přes den, je čtvrtek, teda pátek, pardon. Dojel jsem včera večer, přes noc se nic nepovedlo, ale teď dopoledne krásná říční krnačka. Super. Hodně, hodně specifická ryba. Chytl jsem ji naposledy. Je to jediná ryba, kterou jsem tady chytl víckrát. Chytl jsem ji naposledy na podzim. Byla o něco lehčí, o něco hubenější. Krásná jí trnačka těsně před třetí.
Koncovou montáž používám prakticky celý rok stejnou. Jedná se o kombinovaný návazec. Jeho základ tvoří 20-librový fluorokarbon. Dále používám 35-librový Armor Link a háček Twister Longshank velikosti 5. Používám montáž Slip D-Rig se zavrtávacím vrtáčkem anebo mikroobratlíkem, když chci použít ke klasické kuličce i pop-up nástrahu. Armor Link s fluorokarbonem spojuji krvavým uzlem a ten uzel dělám asi 7 cm od háčku. Poté ho zakryji tungstenem. Právě tady tenhle spoj 35-librového Armor Linku a 20-librového fluorokarbonu tvoří nejslabší místo na mé montáži a kdybych nešťastnou náhodou nějakou rybu urval, tak právě v tomhle místě se ta montáž přetrhne jako první a tím pádem se ta ryba osvobodí a zůstane jí v puse jen háček a 7 cm šňůrky. Co se krmení týče, zvolil jsem si kombinaci 18-mm skopek squidu a stick mixu. Tohle jsem poté zalil skopek squidovým syrupem. Skrmil jsem asi 2 kg kombinace a zbylý kilogram jsem zalil vodou. Takže když budu později dokrmovat, tak tam nahážu stejně staré kuličky, jako jsou ty z toho prvního zákrmu. Takže když už tam bude nějaký kapr, tak by mohl nabudit dojem, že to místo už je staré a že tam vlastně nepřibývá ta čerstvá nástraha a že na tom břehu už nesedí ten rybář. Že se nachází na starším místě, kde už je starší bojlís a může se v klidu krmit. Na háček jsem potom zvolil skopek Squid Culture. Tuhle nástrahu používám celý rok. Začal jsem s ní již na začátku dubna, kdy jsem jezdil na revír o 15 hektarech, kde se dalo lovit jen z dalekého odhozu. V té době ještě přes noc mrzlo a voda měla asi 8 stupňů. Veškerá lovná strategie byla o tom, že jsem musel dohodit dál než ostatní a díky tomu jsem dělal záběry. Krmil jsem tehdy 24 mm kuličky na dlouhou vzdálenost a chytal na 15 mm popku. Už v tak studené vodě skopek squid fungoval a mně se povedlo chytit za 4 dny 4 kapři přes 10 kg. Největší z nich měl asi 13 kg. Další věc, která ve mně vzbuzuje důvěru v tuhle nástrahu, je kamenolom, kam letos jezdím s Radimem Lajmarem. Tady tahle voda byla vyřazena z rybářského svazu v roce 2012 a posledních 6 let se tam nechytá. Za celý rok, co tam jezdíme, jsme tam nepotkali jediného rybáře a věříme, že ty ryby opravdu nejsou zvyklé na bojlís. I přesto se jak mně, tak Radimovi povedlo chytit kapra hned na první letošní výpravě. Dohromady už jsem tam na tu samou kuličku chytl asi 8 kaprů, s tím, že největší mohl mít opět kolem 12-13 kg. Takže je to neuvěřitelný, ale po 2 týdnech jsem se vrátil do lomu a chytl jsem úplně toho stejného kapra jako předtím.
stejná kulička, stejný místo. Skopek Squid Culture. A stejný kapr po dvou týdnech. Ranka se mu ještě ani zdaleka nezahojila z toho posledního chycení. A přece jenom se vydal zase zpátky na krmák a zase mi to zbalil. Je to nádherný šupík, krásnej, silnej. Souboj Luxu s ním, no, moc dobře od začátku věděl, co ho čeká. Takže to podle toho vypadalo, už ta jízda. A bojoval od začátku až do konce. Takže paráda. Doufám, že se mu bude dařit stejně i dál a potkáme se i příští rok. Takže Standa už sice odjel, ale já jsem vytrval a řekl jsem si, že zkusím ještě jednu noc, že to vydržím a dneska ráno už se to povedlo, kolem, nevím, 6. hodiny ráno se to rozjelo. Samozřejmě na skopek Squid Culture chytil jsem jednoho říčního šupíka, sice to není žádný macek, ale je krásné tmavé barvy, pěkně tvarovaný, pěkně zbarvený kapr. A jsem za něho strašně rád, protože při tom stavu vody, co tady teď máme, je každá rybka úspěch. Určitě se sem ještě podívám letos párkrát, dokud to úplně neschladne a úplně nestoupne, tak aby to přestalo být chytatelný a doufám, že se mi ještě něco povede. Na to, že je polovina října, jsem se tady včera opaloval a vůbec to tomu nenasvědčuje to počasí, takže takový to krmení před zimou ještě určitě přijde.